Dobré, když poněkud zamračené ráno, dámy a pánové. Jsem zrovna na cestě do práce. Po cestě jsem si rozhodl, že si dám dýmku, abych se trošku sklidnil a uvolnil, protože teďka toho mám hromady a je to prostě už takový lehčí záběr na psychiku. A dýmka na to skvěle pomáhá. Mám tady tu bezejmenou, neznámou a vnímám poslední zbyteček Squadron Leadera, který ty jo? Zkouším teďka bez filtrovky, předtím jsem zkoušel z filtrovky, zkoušel jsem i z kukuřičky a chutná pořád. Ještě vám ukážu. Jak krásně hoří, vidíte ten úplně nádherný popílek. Jo, ostří. No tak já myslím, že to vidíte. Jo. No. Jenom to je jediný, co bych mu vytnul, že trochu štípe do jazyka. Ale jinak je to perfektní tabák. Já zase musím zvládat jednou rukou. No, co jsem vám chtěl říct? Chtěl jsem vám říct, že zítra, v pátek, máme tady v Olomouci dýmkový sraz u Puškaře. Sejde se tam tam naše olomoucká, nebo co my jsme, severomoravská buňka. Myslím, že jo. Jihomoravská je Brno, severomoravská jsme my, když jsme střední Morava. Alfajka. Sejdeme se u Puškaře. A předtím jdeme ještě do olomoucké pobočky e-trafiky, kde ve 4 hodiny začíná ochutnávka doutníků a rumů. Takže jestli máte rádi doutníky a rumy, tak se tam klidně můžete stavit. A můžeme pokecat a tak. A pak si zajít k Puškařovi, dát si dýmečku. A pokud nejste z Olomouce ani z okolí, a je to pro vás moc daleko, tak si můžeme pokecat třeba na Dýmkanetu, který já jsem snad za celou dobu ani nezmínil. No a jako hodně jsem mluvil o Dýmkanetu, že je to prostě základ pro každého dýmkaře, najdete tam veškeré informace, které kdy budete potřebovat. A já samozřejmě na Dýmkanetu mám účet, normálně Erol, najdete mě tam. A možná vám dám i odkaz do popisku, nevím, jestli to jde nějak odkázat na ten profil, jo, určitě jde. A snažil jsem se tam teda jako najít, vyhledat všechny ty svoje dýmkařské kolegy. Některý jsem našel, některý jsem nenašel. A samozřejmě, když budete chtít, tak si mě tam můžete přidat. Já si přidám všechny. Jo, takže v tom nevidím problém. A můžeme pokecat o dýmkách, tabácích a všem možným i nemožným přímo tam. A vidíte, kecám a ani nevyhlas. Takže Squadron Leader, palec hore. A to bude ode mě všechno, vy se mějte krásně. A uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.